Čaute, zdravíme vás Tater. Vyrazili jsme konkrétně do Tatranské Lomnice a my jsme se ubytovali v rámci sítě hotelů My Upland ve vile Beatrice. A to, co nejhezčí tady máme, je tady tenhle výhled. Za mě nádhera. No tak pojďme se podívat, kde bydlíme, jak vypadá náš pokoj. Vila Beatrice nabízí apartmánové pokoje, tak zkusím zabrat, tady máme postel, právě vstup na terasku, křesilko na čtení. Musím říct, že první noc jsme spali jak mimča, probudili jsme se až v 8 hodin. Po 8 hodině rychle se nachystali a hurá na snídani, takže snídaně tady jsou zajištěné. Je tady krásný potom pokoj, kde si můžete udělat také nějakou tu svačinu, televize, gaučík, knížky. Tady máme koupelnu, takže prostorný sprchový kout. Tady ve vile Beatrice je za mě herna úplně ideální. Mají tady míčky na hraní, balonky, místo pro kreslení s dětmi, tady jsou hračky, židinky, nějak tunel je tu na prolízání. Takže za mě úplně ideální místo, kde de facto přijedete třeba po 4hodinové cestě jako my. Večer jsme si zašli na večeři a pak jsme po večeři tady zavítali a hráli jsme si tady s dětmi. A náš první výlet bude na Skalnaté pleso, takže čekáme teď a vyrazíme tam na kopeček hezky lanovkou, s tím, že pak jak dojedete potom tady na parkoviště, tak nezapomeňte zaplatit lístek, musíte zadat SPZ do takového automatu, pípnout tu kartou a fyzický lístek vám nevěde, přijde vám na e-mail, což je taková změna oproti minulému roku. Tak a jaké jsou ceny, kolik stojí lístky nahoru lanovkou na Skalnaté pleso? Evel má to zadarmo a Domča má slevu, takže 2 dospělí, jedno dítě a Evel zadarmo nějakých 82 €. Každopádně, když se budete chtít občerstvit na Skalnatém plesu, tak máte několik možností. Jedna z těch možností je, že si tady posedíte venku na venkovní terasce. Každopádně kvůli děti my jsme zvolili na Skalnatém plesu spíš kavárnu, která má tady hezké vnitřní zázemí a můžete tady dětem koupit jak něco sladkého, tak i nanuček a dívejte, Evel se hezky vyřádila, nicméně prostě nanuk je jistota a garantuje rodiči aspoň 10 minut času. No a tady z kavárny je i hezký výhled. No schválně napište mi do komentářů, kdo z vás by si chtěl vyzkoušet a zajet na Lomnický štít tady touhle malou lanovkou. A dívejte, normálně je tady i liška. A my se jdeme teď podívat ještě k jezeru. A co jsem chtěl říct ještě vlastně k tomu, že jsem byl překvapen, že tady nahoře není tolik lidí, jo, že je tady samozřejmě dostatek, je tady kavárna, restaurace, je to rychlé občerstvení, a takže nikde nečekáte. A na to, že lanovka jezdí sem a tam, tak prostě nemáte pocit, že byste se tady cítil stísněně, jak třeba na Václaváku v Praze a podobně. A i tady u vody, u malého jezírka je tady velmi příjemně. My jsme teď dorazili na další místo výletu, do Starého Smokovce a všiml jsem si jedné věci. Jezdil jsem tady po parkovištích a hledal jsem nějakého pána, kterému bych mohl zaplatit parkovné. A pozor, nikdo takový už tady není. Jsou tady všude na sloupech QR kódy, takže stačí naskenovat a prostě zaplatíte platební kartou parkovné, a nebo je tady i parkovací automat. Tak a my vyrážíme na lanovku, no a ještě než jsme k lanovce doběhli, tak jsme si tady dali výbornou zmrzlinu. Takže tady v tomhle krásném stánku Moritz Ice si určitě, než půjdete na lanovku, tak zajděte na zmrzku. Je to fajn, chtěl jsem vám ji ukázat, ale já jsem ji prostě bohužel snědl. Vždycky, když si koupíte lístek online, tak se ho prosím vás stáhněte dřív, než vám ten vlak má jet, protože nám se stalo to, že za 2 minuty byl odjezd a nefungoval na internet, takže dokážete si představit, v jakém stresu člověk byl. Naštěstí jsme to stihli úplně těsně, no a teď už jedeme. A my jsme tedy už vyjeli na Hrebeniok s Zubačkou a tady si nahoře jsme se usadili a dali jsme si něco dobrého na sváču.
Evel se nám už probudila a užíváme si tady pohodu. Zpátky nepojedeme zubačkou a půjdeme pěšky. Čekají nás asi 3 kilometry tady hezky po asfaltce dolů, a takže je to výborná procházka pro rodiny s dětmi. Ale dívejte, něco vám ukážu. A teď to nevidíte? Tady to vidíte. Krásný výhled na Lomnický štít. Takže tak, aby my po výletech jsme zpátky na našem ubytování. No a užíváme si teď takovou malou chviličku, než vyrazíme na večeři. Evel tady hezky na hopíkách a tam máme krásně výhled. Dneska máme na tu zvěřinu teda štěstí. Jdeme si tak hezky po městě a najednou tady sranka. A my jsme teď vyrazili na večeři do koliby Kamzik, a která se nachází tady na okraji. Tak nám už přinesli večeři a já jsem si dal platičky, tady s trhaným masem. Luci si objednala halušky a tady malá Evel, jí vlastně halušky jde vidět, taky chutnají. No a my už jsme dojedli a z koliby Kamzik pár kroků k nám na ubytování a musíme říci, že jídlo bylo super, najedli jsme se a jak jste viděli, tak Evel halušky prostě přímo asi zbožňuje. Tak teď už na pokoj, vínko a večerní pohoda.